Dobrý večer. Myslím si, že jsme podali dobrý výkon. V první půli jsme byli trošku pasivní a proto jsme dostali ten gól. A myslím si, že i po té červené kartě, že to nás zasáhlo, ale říkali jsme o půli, že půjdeme do toho se úcti, s cti a že prostě budeme bojovat i za Dubího, který dostal červenou kartu. Myslím si, že to bylo vidět na nás, že jsme to chtěli víc a taky jsme to ukázali, dali jsme góla. Potom jsme šli do prodloužení, tam jsme hned dostali góla, taky z nedůslednosti a takhle jsme prohráli. Děkuji. Teď už prostor pro vaše dotazy. Jestli můžu, tam po té červené kartě, jak těžký bylo právě tady ještě věřit, že s tím zápasem něco udělat, protože asi vypadalo špatně. No, já si myslím, že to na nás bylo vidět, že jsme věřili víc, než jsme hráli předtím v 11. Já se zeptám, jak moc to mrzí, když vlastně v oslabení dovedete zápas do prodloužení a pak vám ten týdenný postup uteče, že daleká cesta do. Tak určitě nás to mrzí, že to dotáhneme takhle daleko, ale bohužel to je fotbal, někdo musí vyhrát a to, my jsme to nebyli. Na konci to vypadalo, že tam vy vlastně, ale i Zlínští jste tam tak popadali na trávník a bylo to asi hodně náročné, tak to, že ještě bylo to prodloužení, může být komplikace třeba směrem teďka k víkendu. Tak ti hráči, co budou hrát i o víkendu, tak myslím si, že si budou muset udělat dobrou rege, hlavně zítra, aby byli připraveni na ten víkend. Ještě možná, jestli by se mohl vrátit k té brance a trošku popsat, jak padla. Jako k mojí brance? A zase proti Zlínu? A tak určitě to je pěkný, když dáš góla, ale ještě hezčí by to bylo, kdyby jsme ji vyhráli. Liberci se tady dlouhodobě nedaří ve Zlínu, ve Zlíně. Čím to je, že tady nedokážete vyhrát, je to snad pátý nebo šestý zápas po sobě, kdy tady Liberec nevyhrál? Je to pravda, tak nevím, čím to je. Nechci říkat, že to je po té cestě nebo po něčem, ale prostě tady je Zlín a moc nám to nejde. No. Děkuji.